Čau lidi, tady jsem v Chorvatsku prý no není to dovolená, tady žiju. No. Já jsem vám teď no nic, no. Chtěl bych vám říct jednu věc. Les tohle bude short, já to ani nevím, já se nevyznám do tohohle. Les tohle bude short, no nevím, co tady melu? Prostě pod jakýkoliv short napište, jakou mám hrát hru v Robloxu. Třeba můžu hrát i Minecraft, takže i Bed Warsy očekujte, jestli je budete chtít. A tohle by bylo asi všechno pro tohle short nebo video. Takže jakkoliv vy budete chtít, no ježiš. A ještě za 100 odběrů bude odhalení. Jej! Čau.